Ahoj, těšili jste se na nový video? No tak moment, řekněte mi přesně, kolik vás tady přibližně je. Když se podíváš tady dolů, tady, tak tam možná najdeš 1500 nebo víc odběratelů. 1500 odběratelů, jo? Jako sorry, ale tolik mobilů v rodině nemáme, takže já určitě většinu z vás neznám. A já vůbec nevím, jak je tohle možný, protože moji kamarádi, čau Pepo a čau Michale, říkají, že na moje videa nemůže koukat nikdo, kdo mě nezná. A když vydám video a dostanu svých povinných 8 lajků od rodiny, ahoj mami, takže to jako pořád znamená, že se to nikomu nelíbilo. Došlo mi, že když jsem začal dělat videa o solárech, tak jsem měl polovinu odběratelů než teď. Takže tady minimálně 750 lidí, kteří si po každém mým videu marně lámou hlavu a já to vaše utrpení často vidím v komentářích a říkají si, co to ten debil zase vyvádí, jo? A já jsem si tak říkal, že bych vám to měl trochu vysvětlit a že bych měl nějak jako vás uvíct vlastně do toho, co to jako kurva provádím. A no hele, já jsem YouTube nikdy nedělal kvůli penězům, jo? Proto to všechno dělám na staré vybavení. Prakticky od začátku mám pořád jednu, tuhle tu kameru, což je Nice Boy Vega 6 Star. Už má teda tady odřenou optiku, jo, ale to je prostě v pořádku. Jedno z mých jako zásadních rozhodnutí bylo, že nebudu dělat YouTube jako YouTubeři. A že prostě, co mě bude bavit, to budu dělat. Pro radost a pro zábavu a pro nějaký momentální potěšení sebe anebo svýho okolí. A jestli jste ještě nikdy neviděli žádný moje úplně debilní video, tak já bych vás chtěl poprosit, vás, který vůbec nevíte, která bije, který vůbec nevíte, co jsem to za magora, a maximálně tak si lámete hlavu, proč pro boha vymýšlím se solárama to, co vymýšlím. Já mám takový pěkný playlist, já vám na něj dám odkaz, jmenuje se Cvokarium Extra. A na tom odkazu Cvokarium Extra jsou věci, které mě za tu dobu, co se snažím něco vytvářet, bavili úplně nejvíc. Některé ty videa jsou o autech, některé ty videa jsou o cestování, některé jsou jenom taková legrace, některé ty záležitosti, které jsou vidět v těch mých videích, se ukážou časem jako úplná blbost. Ale to nic neznamená, protože já to dělám jako proto, aby mi to udělalo radost a jestli mi v tu chvíli dělá radost nějaká blbost, tak já ji udělám. Jenom proto, abych jako vyzkoumal hranice té blbosti, která se dá udělat. No a teďka jsem je na jednu hranici blbosti zrovna narazil. Ta hranice blbosti je v tom, že jsem jako celou dobu dělal videa na starém počítači. A hele, prostě úplně normálně, jo, tady si prostě krajím svoje papričky, opravuju auto, dělám ptákoviny blbosti a najednou ping a notebook nenaběh, že jo. A kam se mi ztratili všechny data? Kde pak asi jsou? Neschovali se děti. Umřeli! Teď vám nemůžu ukázat nic nového z toho, co jsem chtěl, protože všechno, co jsem vám chtěl ukázat, tak je teď nenávratně v prdeli. A jediné, co máme, je to, co už jsem vám ukázal. Ale mě některé ty videa jako docela bavějí a dělal jsem je proto, abych se pobavil. Tak jestli máte trošku chuť pochopit, co to vyvádím, než já se tady vyhravu z toho jako průšvihu s tím počítačem. No a jak vidíte, tak tohle video mám taky na čem se stříhat. Je to teda starý počítač, který mu blbne displej, občas se zblázní a pozavírá, popřehází všechny okna. Jestli to video teďka vidíte na YouTube, tak to znamená, že jsem to nějak přepral. A můžu pokračovat. Takže čau a držte mi palce. Teď se podívejte, debil blbeček, debil blbeček, debil blbeček, debil blbeček. Akorát tamhle vzadu, to je snad jediná výjimka, sedí dva blbečci vedle sebe.